Tak prosíme o další dotaz. Dobrý den, jmenuji se Váchová, jsem matka toho syna, co tady říkal, že byl napaden v neděli. Argumenty, není to pravda, lžeme. My jsme svědci, bohužel mám takovou zkušenost se státní policií nulová. Městské policii bych chtěla poděkovat, protože to řeší. Včera nás navštívili a pánové, oni to nebyli skoro, jeden byl dospělý, jinak to byli opravdu vírusci, který ho napadli, máme bohužel jména pro ně, argumentovali tím, že náš syn hajloval. On šel s přítelkyní k nám na večeři, oni na něj vlítli a on hajloval. Bohužel pro ně těma 2 demonstracema lidi konečně našli odvahu, nestojí za oknem za záclnou, ale jdou pomoct. Na tom máji, na té bendovce bylo tolik lidí, že se já se musím uklidnit, byla bych sprostá, že se ty dvůjrůstci rozběhli a utekli. Samozřejmě městská policie nemohla nic dělat. Zkušenost ze státní policií. Pracuji jako vedoucí prodejny v obchodním centru 4 Dvory. Před Vánoci jsme dostali zboží, drogerie a podobně. Odpoledne byla kolegyně, přišli tam 3 Romové, 2 Romky, 1 Rom, ten si stoupnul do dveří, kolegyně tam byla sama. Oni na férovku odevřeli kufr, drogerii narvali do kufru, když se kolegyně ohradila, budu citovat, tak to byla akorát bílá mrtka, kurva, a zachránilo ji jediný to, že přišel manžel a okamžitě zavolal ochranku, ke který ona se nemohla dostat přes pokladnu. Když jsem druhý den kontaktovala kolem jdoucí státní policii, protože ona byla tak vynervovaná, že na to neměla, řekla jsem jim, jaký je rozdíl mezi černou sviní a bílou sviní, tak mi řekl, že černá svině, když to řeknu Rómovi do očí, je rasismus. Když to řekne Róm mně, není to nic. Dále mě upozornil, že by to bylo slovo proti slovu. Kdežto včera, když nás navštívila informovat městská policie, jak pokračuje pátrání po těch vírusích, co napadly mého syna, mimochodem vyhrožují i, že zabijí mého 12letého syna, jenom proto, že mého syna média uvádí v této pozici na náměstí, neřval nic, cikáně do plynu, jenom řval, máme toho dost a podobně, na to se můžete podívat na videa. Já s manželem jsem stála 2 metry za ním. Souhlasím s ním, vychovávám své děti, aby byli Češi a byli na to hrdí. A bohužel i pan Tomák nás nazval radikály. Na tom náměstí bylo 10% radikálů. Máte pravdu, máme udělat demonstraci, nás slušných lidí nespokojených, ale bohužel, i když udělám demonstraci, že je blbě uvařený kafe, ty radikálové tam přijdou. Tak proč mlátí naše děti a nás? Víte co, řeknu vám poslední slovo. Můžete být na sebe všichni pyšní. Máme učitele, ty učí naše děti, co byl fašismus, jen tak mimochodem, co byl komunismus, ale vy jste v sobotu našim dětem předvedli v akci, co byl komunismus a co bylo STB a provokatéři. Vaše poslední slova už nikdo neslyšel. Zopakuji tedy poslední větu. Děkuji vám, že nemusím dětem vysvětlovat jenom, co znám, ale mohli to vidět a můžou na tom internetu naživo. Díky moc krát. Dobře, my vám děkujeme za to, co jste řekla. Pan plukovník Souček, ale prosím do klidu, protože neuslyšíte vůbec nic. Vnímal jsem z vašeho projevu zhruba 2 otázky. První té nečinnosti policie České republiky obecně. Musím říct, že ta situace ohledně té drogerie, jak jste popisovala, nebudu se opakovat, tak je třeba si volat tu policii i hned na místo. A v každém případě i standardně přijmout taková opatření, aby k tomu nedocházelo. Když si před vás stoupne takovejhle chlap
a ona má 156 cm, 45 kg, myslíte si, že jí dovolí zavolat? Ale Nebuďte prosím naivní, jste dost starej. Jste dost starej na to, abyste měl vlastní rozum. Já myslím, že pan průvodník myslel, že se měla policie volat hned večer, hned potom, když byli zahnáni. Asi takhle. Ale to je přesně to, co on mi řekl. Jelikož nebyli chycený příčinu, tak je to slovo proti slovu. Já je nesmím. Zeptám se takhle. Můžu vzít klíče od krámu, od kasy samozřejmě, přijít před krám a v tom krámě je uzamknout a čekat na policii? Bylo mi řečeno, že ne. Že je to omezování osobní svobody. Tak co mám dělat? A vy nemáte v krámě kamery? Ne, bohužel ne. A to není její problém. já nevím, zdali je vůbec rozumné, jak si nějaké konstruktivní jednání tady ve chvíli, kdy to je příliš emotivně vyhrocené. Nicméně, doufám, že se mnou budete souhlasit, že ta policie může pracovat lépe, když se to dozví alespoň ten den. Čekat na náhodné potkání policii a oznámit jí protiprávní jednání určitě není dobrý způsob. To v žádném případě. Takže já bych byl pro, aby se to oznámilo i hned. K tomu, že policie dělá pouze to, nebo činnosti, kde chytí někoho příčinu, to musím snad rezolutně odmítnout, protože v převážné většině samozřejmě policie pachatelé trestné činnosti nebo jiného protiprávního jednání na místě nemá. To znamená svým šetřením, výslechy, svědectvím a podobně se snaží dopátrat toho pachatele. To je standardní činnost a musím říct, že v převážné většině to tak je, takže to musím odmítnout. Co se týká toho, jak jste naznačila, co viděli naše děti v médiích, já musím říct, že to, co mě nejvíc mrzí, a shodli jsme se na tom i vy, co jste byli účastní toho, že těch radikálů tam skutečně tolik nebylo. Mě mrzí, že většinová společnost reaguje na ty, kteří se vzájemně na různých Facebookách a podobně v rámci vlastní komunikace chlubí tím, že jsou schopni toto udělat, toto vytvořit. Jsou to organizátoři podobných akcí ze severu Čech, z Ostravy a podobně. A jsem si téměř jistý, že žádnou silovou demonstrací problém nevyřešíte. Není možné reagovat jinak, než proti násilí. Ale to násilí. není silová demonstrace, my tam byli v klidu. 10% radikálů začalo dělat bordel a oni po nás začali střílet. Já jsem teď v sobotu byla v Stráci. Měli jsme centrum uzavřený, ale viděla jsem na vlastní oči, když na benzínce vedle Moltkina stála hlouček 50 lidí. Byli v klidu, postávali, koukali na těžkoloděnce. Po straně se k nim přisunul plešatý pán, zelené hnědé tričko, šortky a začal skandovat: máme toho dost. Když se ty lidi k němu přidali, vytáhl obušek a začal je třískat a zatýkat. Tohle se nedělo ani v Brně na Národním náměstí Míru v 89. Já tam byla. Tam tyhle praktiky nebyly. Tohle si komunisti dovolili naposled v srpnu 89. Já myslím, že na tohleto věci jsme taky odpovídali, ale přesto chcete reagovat na to. Poslední reakce. Musím maximálně odmítnout jakýkoliv projevy násilí. Tady policie je zde proto, aby jasně řekla, že tady je nulová tolerance k projevům jakéhokoliv násilí fyzického. Co těch 50 lidí na benzíně dělalo násilného, když tam stáli? Tak to, nebo drželi foťáky a natáčeli. Co dělali násilného? Nebudu pokládat otázky, ale řeknu. Stalo se tak někdy, kde nebyly dany výzvy k tomu, aby opustili nezúčastněné osoby tento prostor, protože zde je prováděn služební zákrok. Jsem si zcela jist, že tak vždycky bylo, a pokud děti, kteří, jak říkáte, že se toho nechtěli účastnit, nechtěli být součástí toho služebního zákroku, měli z místa odejít. Tak to prostě je a policie na sílu, na agresi musí samozřejmě i silově řešit. První sobotu jsem byla na náměstí. Byla jsem na demonstraci a těch bojů v Bendovce jsem se neúčastnila, nebo vlastně účastnila, protože bydlím v Bendy 32. Tady už to stejná většina ví, ty, co potřebují zlikvidovat moje děti. Takže v klidu řeknu adresu. Řeknu vám to asi takhle. Šli jsme v klidu domů, já, syn, manžel, plno lidí z baráku. Vlezli jsme do vchodu, nebo snažili jsme se vejít do vchodu, ale dostali jsme přes držku slzným plynem. Takže jsme otevřeli dveře do kořán a před tím vchodem jsme slušně čekali na to, až se to vyvětrá.
Je pravda, byli jsme tam 20 minut, to jsme asi zradikálovali mezi tím. V tu chvíli nic se tam nedělo kolem nás, nic. Jenom jsme tam stáli, povídali jsme se mezi sebou. 10 cm od pravého palce mé nohy přestal se z ní plyn. Děkuji, že jsem ochutnala. Tak, připomínám opravdu minutový čas. Navíc jsme tady, prosím vás, abychom hledali řešení. Jako, ano, ty situace se staly. Ano, hledejme řešení. Vydržte, já bych doplnil jednu otázku, na kterou nezazněla odpověď. Naše spoluobčanka se ptala na to, jestli může ty lidi zadržet. Ano, ten trestní řád dovoluje zadržet pachatele, který je přistižen při spáchání trestného činu nebo bezprostředně poté za nějakých dalších podmínek, jako je třeba potřeba zjištění totožnosti. Takže určitě, a je to žádoucí. A proč mě policie informuje, že nesmí? Nevím, Pan proč vás doktor je právník, policie informovala, ale v každém případě vy máte právo zadržet pachatele při spáchání trestného činu nebo bezprostředně policie zná zákony této země. A musíte samozřejmě vyrozumět policii o tom, že jste takovou osobu zadržela. Pak se nedopouštíte omezování osobní svobody. Ale tak je to myšleno, že je zavřu správně a budu čekat na policajty. Ano, ale musíte volat bezprostředně. A další poznámka na to, k čemu jste se ptala, nemusí být pravda ani to, že tam bude jedno svědectví, že to bude tvrzení jednoho proti druhému. Protože uvědomujete si, že potápíte policii této země? Já se tady nezastávám, já jsem neviděl. Oni mi tvrdí ale pravý opak. Jak je to možné, že vy právník tvrdíte to a policie to? Mně jde o to, aby tady byly použity konkrétní nástroje pro řešení konkrétní situace. Já vás chci jenom utvrdit v tom, co můžete udělat, a pokud vám to policie řekla, tak vám to řekla špatně, to se prostě nedá nic dělat. A vy do budoucna víte, že prostě tu osobu zadržet můžete sama za pomoci druhé osoby. A v případě nemusím platit daně na policii České republiky. I když budete sama jako svědek, tak záleží na vyhodnocení důkazů ze strany soudu, který si vyslechne výpověď podezřelé osoby, případně obviněného, a vaší. A zhodnotí si, která je věrohodná. A může i na základě jednoho svědectví takového pachatele odsoudit. Takže já vám děkuju, že prostě máte samozřejmě zájem o to řešit protiprávní činy. A to je to, o čem se tady od zpočátku bavíme. Nebejt lhostejný, dotáhnout ty věci do konce. A pokud vás bude policie příště informovat špatně, no tak si napíšete číslo tak a vám budete zavolám a zjistím, jestli mě informují špatně. Napište si číslo a můžete to řešit dál. Tak v tom případě ale stačí, když tady budete vy nám budete radit a oni tady být nemusí.